pořád. Jezírko leží na nadmořské výšce 538 metrů nad hladinou moře. Jeho délka je 320 metrů. 320 metrů má jezírko v dlugosti, 25 metrů široké, 25 metrů širokosti. A maximální hlubokost vody, teraz uvažajte, maximální hloubka vody, to 300 centimetrů. Pačte, zobačte, to je Port Singapur. Tady budeme vyskakovat, pokud se Titanic nepotopí. To je Port Singapur, to będzie państwo vyšarať, jak Titanic nezatoní. Do góry vás bude čakať romantičných 500 schodů. A to je náš druhý statek. Costa Concordia. Kapitán Francesco Stefino. Musím vás ještě upozornit na jednu takovou věc. V případě katastrofy. Teraz dobře sluchajte. Ten, kdo umí plývat, vyšedá přes pravou burtek. Kdo umí plavat, skáče doprava. Kdo už neumí, skáče doleva. Víte dlačego? Že by sobě nepřeskazali. Si nepřekáželi. Voda z našeho Adršpašského jezorka má takovou bardzo magičnou moc. Voda z jezírka má velice léčivou sílu. Kdo se té vody raz napije, ten nachybl běgá celou noc. Kdyby vyzkoušet, možná zprobovat. Moravaci mají slivovicu. My tady máme, stračkovicu. Jezírko má také svého strážce, a to je on, vodník Česílko. Vodník Šuarek tu vpravo na břehu. On má velké červené bulvy, od marihuany. A tam dále vpravo to je jeho žena. Božena. Alkoholička. Červený nos od rumu, modré neběské bulvy od denaturátu. A to maličké vedle to je synek Pepíček, synek Juzek. Jedno oko po mamě, druhé po vojce. Rodinná patologická. Dále vpravo ten pařez, to je Pinokio, dále vpravo. Vysokogurské piraně mu sežrali nos. Na levé straně už nás vítají vyspy havajské. Na levé straně máme havajské ostrovy. Tancérky, tanečnice, hula hula, bonga bonga, tu už teď nemáme. Jsou na autostrádě. Napravo Borůvková hora, Hura Jagodová vpravo. A je tam vydat Tukan skalní. To je tukan. Jeden raz tu rostly borůvky jagody velké jako pomeranče. Bylo po Černobylu. A aligátoří skála napravo. Tam zobacz, aligátory, prawdziwe. Zaraz jedzą. To ještě malé. A proti ten ostrov tady na levé straně se nazývá ostrov Trpaslíků. To je vyspa krásnoludků. A na něm je dom seniorek, hula hula bonga bonga. Pro děti a děti to je penzionát Baba. Szukaj jej. A teraz uvažajte, bo před námi je spíše kritičné i tragičné místo. Přátelé, ruce na kolena, prosím vás, teďka bude velmi nebezpečno. Plyneme do Gibraltaru. Plujeme do místa strašné tragédie, kde ztroskotala naše první loď Titanic číslo 1. Za chvilku uvidíte, co z nich bylo. Uvažajte Gibraltar, plyneme do místa, kde zatonul náš první statek. Zaraz zobačíte ostatky po katastrofě Titanic. Patrz, rękę gdzieś tam. Už vidíte pozůstatky. Zatopený komín. A ta ruka, to je moje tchýně, baba převykučná. To je moja tešťová. Aligátor.
Mamo, trupe! Tak vepředu na té skále vidíte ještě kostru. Ten košťotrup vpředu na té skále, to byl náš šéf, málo platil. Modlete se, ledovec, narazili jsme do ledovce. Gura ledová, žehnajte. Takže panstvo, já vám bardzo děkujem za vizitu, to je konec naší účastky, už dáme všichni biletů povratný, ty mají pěrkem. Přátelé, dámy a pánové, zde naše papa skončila. Já vám moc krát děkuji za vizitu. Siadamy się, tak. Hop. Tak a teď jsme udělali nejrychlejší obrat Titaniku na světě. Teraz jste urobili nejšipší obrót statku. A ten ještě vám ukážu tadyhle vpravo, ta žlutá skála, to je největší skalní piraně vysokohorská. Ta žlutá skála, to je z profila skalná piraňa vysokohorská. Jistě tutaj mám. No jest niezły. Głęboko